Nám dovezli novou 3metrovou palmu a jde se osadit. Je, udělali květináč. Hala. Dívejte, co jsem dali už z toho řečíka. Jeřábu jsem dali a teď už jsme pojedou na místo, kde bude. Hala. Jsem celou palmu. Au. Co? Dílko dozoruje. To hoří, že 20-30 dní to nechat, ale pak to utoří.